Tak pane Kintre, byl jste poplácán po zádech, že to společně zvládnete, tak jaká je v tomto teď role Nukibu, co všechno už třeba proto děláte a jak se obecně na AI Act díváte právě z pozice vašeho úřadu? Dobré odpoledne nebo večer. A AI Act a kyberbezpečnost. Kyberbezpečnost je z mého pohledu jedním z těch dílků, z těch aspektů, které při užívání umělé inteligence musíme brát velmi vážně, ale rozhodně to není ten jediný aspekt. S používáním umělé inteligence je spojená celá řada etických otázek a tak dále. Já za NÚKIB jsem rád, že se podařilo alespoň částečně najít nějaký kompromis, který umožní používání AI bezpečně, donutí provozovatele takových platform řešit bezpečnost, ale stejně jak tady zaznělo od pana vicepremiéra, byl bych velmi opatrný před tím, abychom to prostředí přeregulovali, abychom zakázali používání u různých výzkumných projektů, protože pak by to dopadlo přesně, jak zmiňoval pan vicepremiér. Měli bychom skvělou regulaci, ale na rozdíl od zbytku světa bychom neuměli používat umělou inteligenci rozhodně neefektivně.